Všechno je připraveno, můžeme jet. Šťastnou cestu. Odpočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Thank you.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Fajn, vyrážíme.
Thank you.
Je na čase vyrazit. Thank you.
Seďte vpravo. Objezdu použijte třetí výjezd. Teď seďte. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Přepočítávám. Jdeme na to. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Vjezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo.
Seďte.
kruhovém objezdu použijte třetí výjezd.